Píše se rok 2205. Člověk zemi zanechal zdevastovanou. Vzduch, voda, půda. Země umírá. A tak se příroda mstí. Snaží se vstřebat rány, jež jí byly uštědřeny. Voda v říčních tocích je téměř nepoživatelná. Odplavila všechno dobré. Škodlivé látky ve vzduchu ovlivnily i přirozený ekosystém lesů. Rostliny, zdroj kyslíku zmutovaly a svými výpary ještě více zamořují ovzduší. Život na planetě postupně zhasíná. Půda je na tom nejhůř. Denně bombardována kyselými dešti již neskýtá potravu ani útočiště pro zvířata a rostliny. Síra je všudy přítomná a také už si vyžádala své oběti. Přežívají jen ti nejsilnější. Ze všech savců se tu stále nejvíce drží vlci. Smečka říčních vlků je na pokraji svých sil. Jsou nuceni pít zkaženou vodu z řeky a ta je den ode dne horší. Nemají tedy na výběr. Musí odsud pryč. A tak jeden z vlků přišel za vůdcem smečky s návrhem usídlit se u severního jezera, které je prý stále čisté. Vůdce souhlasí a vlci se vydávají na cestu. Nejsou ale jediní, kdo dospěli k závěru, že své teritorium musí změnit. Na severu nedaleko od jezera sídlí smečka bílých vlků ve smrkovém lese. Vzduch jejich rodného místa je však dusí. Nemohou čekat. I jejich cesta bude vést k jezeru. Ale jezero, jakožto poslední čistý střípek přírody, již své obyvatele má. A ti se ho jen tak určitě nevzdají. Říční smečka dorazila k cíli, ale jakmile byli spatřeni obyvateli jezera, nezbylo jim nic jiného, než prosit o smilování. Jezerní vůdce v nich našel zalíbení. Už tak přece vypadají podobně jako oni sami. A tak se hnědé smečky spolčily. Takové štěstí ale smrková smečka mít nebude. Už při jejich příchodu zavládne jistá nesympatie. Vždyť ta jejich bílá barva. Vlastní kořist je spatří dříve, nežli se jí pokusí v tmavých lesích ulovit. Až tak moc jsou nápadní. K čemu jezerní smečce budou? Jenom přítěží. Boj o teritorium bílá smečka prohrává. S utrženými ranami musí opustit toto místo. Příroda jakoby se rozhodla své poslední obyvatele potrestat. Vyhlašuje poslední verdikt. Nastává horko. Oba měsíce, nový i starý, se přibližují k zemi. Starý známý svět vysychá. Včetně jezera. Z toho, co bylo, nezbývá už nic. Severní hory daleko, daleko za jezerem přijali pod svou ochranu nové návštěvníky. Jsou bílí vlci opravdu tak zbyteční, jak si obě smečky mysleli?